Jsme hnízdo malého krokodýla. Dobrá práce, kamarádi. Hurá! Našli jsme na zahradě mládě krokodýla mořského. Zjistili jsme, že krokodýl mořský žije v mangrovníkových bažinách či u ústí řek. Vrátili jsme mládě krokodýla do jeho hnízda v mangrovníkové bažině. Dobrá práce, děti. Zvládli jste to. Jste skvělí správci divočiny. Úkol je splněn.